This is sport! Jsou tam obrovský. Bohužel existují zprostá slova. Mám pocit, že Michala Bílka vykázali na tribunu. Ano. Nebo asi jo. Tomáš Řepka, druhá žlutá karta a červená. Já si myslím, že to je naprosto zbytečný. Řepka napadl kameramana České televize. Tak to je nechutný okamžik Tomáše Řepky, který se snad zbláznil v tuhle chvíli. To nechápu. Je to normální tohle. A myslím, že v těchto chvílích je potřeba si uvědomit, no to nejde, že je to pořád jenom fotbal. Jsme tady vzpomínali na Vlastislava Marečka, život je taky o jiných věcech, než jenom o fotbale a o zápase. Vlastislav Mareček ve fotbale určitě nemá radost toho, co se teď děje na hřišti. Protože jinak to byl zajímavý fotbal. Já bych řekl, že velmi dobrý fotbal, ale tenhle závěr neměl být. No.